Vstávat, holky! No jo, my už vstáváme. Já? No jasně, že to stalo je zase jako poslední, to je hrůze. No, mami? No. Ty jsi moje nejhodnější dcera. No díky, mami. Jdeme. Hele, nechceš se o něčem promluvit? Mami, já nemám hlad. To jste se jako zase pohádali, nebo co? Já nemám hlad. Pojď jíst. Jo, ne. Je to zase opadlo! Vanilko! To se zase nalepit, počkej. Sáro! Au. Teď nefunguje. No. No jo, už jsem tady. Ale já se ptám Vanilky a Sáry vůbec. A jo, teď mi už stáváme. Že jo. No a... No. Já už nemám hlad, já už jsem to snědla. Ježmarja, no tak jako můžeš to jako... Ach jo, tak ti... Segra, kam jdeš? Segra? No, co je? Mě už to tady moc nebaví. Nejradši bych utekla. Scarlett. Co je? Vždyť víš, že odsud utéct nemůžem. A co třeba tady... Co zase upadlo? Kde? Radši si to nasáď, jinak se nerozpoznáme. No, teď jo. Najdu ti klidně nějaké oblečení, aby jsme se poznali. No, ale... Co třeba tajně v noci? Já nevím. Já mám horší potíže. A jaké? Jenu tajemství. Už jsme se, kdy tak mi to můžeš říct? Souvisí i s tebou. Já... Mami, já už jsem taky posnědaný, tak já půjdu do školy. Tak ahoj, mami. Ahoj. Ahoj. Po škole. Počkat, kde mám moje drahokamy? Ahoj, mami. Ahoj. Se grám, ne? Tady máš gumičku. Díky. Díky. Jo. Jak byla ve škole, děvčata? Dobrý. Jo, kde je Sára? Já nevím. A Vanilka? Tak jdeme. Ahoj, mami. Já taky nemám čas, já si budu dělat úkoly. Jo, já taky. Opravdu nechceš utíct? Mluvil ti někdo o útěku? Ne, víš, víš, ve škole jsme se povídali, jak se má utíkat, aby jsme mohli utíkat, když bude nějaký trable, tak my jsme poslouchali a teďka o tom mluvíme a ještě se to musíme prozkoušet doma. Že jo, Segra? Tak jo, jdu si lehnout. Ne, jdu do postele. Počkat, do postele mám tady. Au! Jdeme si dělat úkoly, pojď mám úkoly, jasně. To třeba v noci, kdyby jsme utekli. Tak hele, proč chceš utíct?
No, podle mě to tady už nebaví. Jsou nás všichni zlí. Protože se k ním chováme jinak. Protože oni... nejsou... Asi je na čase, abych ti to řekla. No. Oni nejsou naši praví rodiče. Cože? Jo. Adoptovali nás v dětském domově, kdy jsme byli malí. A ty se pamatuješ? No, je pravda, že já jsem mladší než ty. No, jo. Řekla mě to Cassidy a možná, že se zdá, že před mamkou se chová jak svatoušek, ale ve skutečnosti Cassidy je... No, prostě je pěkné, jakoby. Chápeš? Chová se jinak, než to vypadá. Ale opravdu nechceš utíct. Já nevím. Ano, pořídil nás v dětském domě, protože naši rodiče už nás nechtěli. Žijou, ale nechtějí nás. Navíc, kam bychom stejně potom šli? Nevím, ale víš co, tak já se uteču sama. To mě jako jen tak opustíš? Za to, co jsem ti všechno řekla, jsi pěkně hnusná. Když nechceš jít se mnou, tak? Já to slyšela, holky. Jsem na vaší straně. No, co jsi chtěla? Jsem na vaší straně, holky. Ale já chci utíct, ale moje ségra nechce. No tak proč neutečeš sama? Protože... Máš pravdu. Měla bych se prostě konečně postavit se světu a vyprdnout se na nějakou mojí ségru, takže ahoj, já odcházím. A co jsi chtěla zbalit? Nemám co. Tak nakonec máš. S pánem Bohem. Ne, počkat. Já musím přemluvit ségru. Neodejdu bez ní, prostě neodejdu. Tak mě tam nejde vlízt. Ségra, kde seš? Opravdu nechceš utíct? A dost, už jsem ti to řekla. A proč nechceš utíct? Protože řekla. Kam bychom šli? Kam bychom asi tak šli? Mluvil to se už někdo o útěku? Slyšela jsem úplně všechno. Jo, já. Prostě už s tebou nechci být. A vím, že jsi nás koupila v dětském domově, nebo jak se tomu říká, ale já tě už prostě nechci být jako matku a scházím. Jako, jak mě, jak to vědí? Ví, jak to ví a... Takže teď jsem to jako sama?